Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Užili jste si den? Jo. A to je paráda. Kluci, takže já začnu u žlutých. Naše obrovská početná skupina 9 bombaďáků hrála dneska spoustu her. Já než přejdu k tomu turnaji, který je důležitý, tak bych chtěl vyzdvihnout. Tak máme tady 6 věcí, co jsme dělali a mám tam 9 borců, takže já bych, což je celý tým, takže prosím velký potlesk pro celý žlutý tým. Večer bez pěhný turnaj do hejbalu. Na posledním, avšak bronzovém místě, se umístil tým s názvem Ty nejlepší ve složení Kuba Čejka, Jan Činovecký a Dominik Majer. Na druhém místě se umístil tým FCV.P. Víme, co to znamená, co mají to pak až po 10. hodině, ve složení Matěj Brzák, Jan Jurčovič a Martin Mikouřil. FFK Český Luk ve složení Pavel Balon, Karol Zlak a Tomáš Dvorský. Do televizního studia k nám přijde po skončení všech hodnocení televizní komentátor Matěj Brzák. Předávám slovo. Dobrý večer. Máme tam taky nějaký soutěže, taky jsme se snažili, je nás tam mnohem víc, jak tady týků, takže měli jsme i další turnaje, dvoudenní turnaje, dneska jsme dohrávali nový bal, měli jsme tam toho 1-1, 2-2. I já jsem spokojený s tím, co předvádíme. Takže znovu nebo to necháme? Takže máme tam tady i my máme nějaký turnaje, nějaký ty soutěže, takže aby jsme tady na tom vyhlášení taky, jak tam máme nějaký slavný kluky, jako mají tady žlutí. Takže kluci, první co, hráli jsme tady hru 1-1, tam se nejvíc dařilo Radku Troblovi. Ve dvojicích hra 2-2, hráli jsme na 4 branky, bylo to zajímavé, bylo to opravdu nasazení, boj, líbilo se mi to prostě opravdu, klobouk dolů, jo. A tam teda, tam bych tam dal trošinku dopředu pozvinul Matyáš Langa a hrál tam s Matěj Matouškem. Opravdu to byla velice, děkuji. Takže na konci odpoledního tréninku tam jsme zkoušeli takovou střelbičku na cíl, našli jsme si dáme tu bránu jednu, bylo to těžký, ale taky zase, dařilo se tam nejvíc Vojto Holandskovýmu, Štěpánu Janoškovýmu a Honzoj Zamzelovýmu. Bylo bych si díky, Opět. Při večerním tréninku jsme dohrávali turnaj to na hejbale, dvoudenním. Tam jsme opravdu, si myslím, zaperlili, tam na hejbale přišel velmi dobře. A tam opravdu se dá říct, že jsme vyhráli všichni. Krásný na hejbal. Takže ale bodově vítězuje trenér Míša s jeho mančaftem, měl tam Marka Makovskýho, a Rolanda Lambína, takže tahle trojice vyhrála 10 body. Prohrála jediný zápas, prohráli. Vlastně o to umístění, tam oni prohráli, takže na druhém místě byl Tonda Holšovský, Adam Januš a Aleš Stáva. Na třetím místě tam skončil Matěj Langer, Radovan Šnídl a Matěj Matoušek. Při tom rejvale, jak jste viděli, tak jsme si tady takový malinký exibiční zápaseček. Nechtěl jsem se do něj dostat, ale tak zahráli jsme si. Hodně tyto kluci
kteří museli po dvou prohraných setech skočit do bazénu, tak jak tam byli. Ty kluci, kteří tam museli teda, tak tam je Tomáš kameraman, který mě těšil nejvíc, Dubrovka. K němu trenér Tomáš Ilovoj, taky tam šukli a s nima tam byl Štěpán Lenošek, který to pak dostal za odměnu, on to měl hroznou radost. Takže kluci, tohle to asi je vyhlášení našich, jediný co ještě nemám, měli jsme tam lžičky opravdu, tenhle tam máme Štěpána Vanouška, Váňouška, který by mohl driblovat asi od rána do večera, sice jednou nohou, ale je mu to úplně jedno, a za to bych mu fakt potleskal, ty jde. Děkuju za přístup těm tréninku. Říkám, je tam 19 kluků, děláme 4 stanoviště, posloucháte, jsem moc rád a jsem fakt rád, že to takto funguje a když by to fungovalo až do konce. Děkuju moc. Já teda budu stručnější, musím pochovat tu skupinu, že jsem pochoval skutem slušenství teda. Na hřišti pracoval s nasazením, já tu na hřišti pracovala opravdu s nasazením, bavilo je to, ty soutěže všechno tohle to je naplno, takže já nějakou velkou víc tam nemám. Než předám slovo tady Jakubovi, tak jenom řeknu, že pokoj číslo 15 by měl být, ale jak se zdá? Pokoj číslo 15 zda. Tam jde ale jak na pokoji. Tak ty bych chtěl pochválit, že jsi slyšel od paní vykladatelky pochvalu, že tam máte hezky uklizeno, ale to je nějaký sluníčka, kdo to skává. Předám to úplně slovo Kubovi. Jenom bych chtěl, že tam napomenu, aby na konci pak, který byl všeho, za mnou přišel Holakovský, Štrobl, Volek a zavřel, jo? Tyhle ty čtyři, jo? A za mnou přijdou, jo? Děkuju. Já si jenom u toho vyhodnocení turnaje 3x3, kde po krásném finále se nakonec ze zlatého gólu zadával tým Sparta Praha do složení Ondřej Hoštínka, Filip Kaba a Matyáš Lána. Rychle, říkal jsem už tady trenérům, že za celou tu dobu, co jsem tady asi po pátý, tak v životě jsem nezažil takový alán a takový nasazení, co tady převádějí tým zelený. Takže doufám, že vám to vydrží až do pátku a fakt smeká, super to, jo? Takže si můžeme zatleskat ještě. Já bych za modrou skupinu navázal na Kubulanga, chtěl bych taky vyzvihnout pohodlnou týmovost, snaživost a jistý, kterou předvádí taky v trénincích, je to s váma pecka. Musím uznat, že skrze všechno pozitivní nemáme tady co na co nadávat, nemáme co se žila. Přišel bych teda k hodnocení, jak to nezdržuju. Do polední tréninku jsme si dali mini turnaj v fotbale, kde zvítězil tým ve složení. Matyáš Lák, Matyáš Atrachimov, Marek Novák, Kuba Kořínek a Péťa Kukla. V polní tréninkové jednotce jsme se soustředili na přesnost skoku, konkrétně přihrávky, kterou suverénním výkonem vyhrál na dvojce Ondra Hor a Péťa Kukla. Jeden na jednoho, kde se tam to víc všichni předváděli skvělý a volný výkony a především parádní týmovost. My jsme se nehádali, podporovali jsme se takže super. Zvítězil Petr Kukla, takže skupině. A druhé vám se zvítězil Kára Retro. A na závěr teda bych chtěl televizní kameře nebo videokameře na večer pozvat Peťku. A tak pak za náma přijde. Super, já ještě jsem chtěl poprosit o slovo jednu z dám, vychovatele. No, takže to je dneska naposledy. A proto zase to slovo bere Daniela
a může zhodnotit z pohledu holek, jak jestli za tím spokojená. Tak já vám děkuji, kluci. Kluci, chováte se k sobě hezky. Na drobné výpadky, které bych vás chtěla poprosit, abyste se k sobě chovali hezky, ohleduplně, přátelsky a férově. Jinak to je dobrý a ještě ty prasátka, co tam máte nalepený, když si to pokojící trošku poklidí. A chtěli bychom popřát dneska má narozeniny. Je tady někdo, kdo má narozeniny? Ano. Kdo má narozeniny, tak si bychom mu mohli všichni zaspívat. Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, zdraví, hodně nejdříve k těm, kteří si dneska něco na podměnářiště zapomněli. Já začnu asi tím nejzásadnějším. Puštím peněženka, je v tom docela značný oběd peněz, takže pojďte na dolů. To bude samostatná jednotka. Protože jednak, že tohle to ztratíš, jednak, že tohle to vůbec máš u sebe. A jednak, že ti to ani nechybí. No to nevím, ale přece jsem si včera zapomněl, jak bude na ten postulat. No, jo, trenéru, trenéru, ten neboj, ten má snížit. Budu linka, jo? No. Tak chytněte se. První sloka ze sebe.